Také letos předával Plzeňský kraj plaketu za odvážné občanské postoje, tedy cenu, kterou zavedl už předchozí hejtman Josef Bernard. Hejtman Plzeňského kraje předal ocenění třem osobnostem, které s komunistickým režimem před rokem 1989 možná ani nechtěli bojovat, jen se prostě odmítali podřídit absurdním zákonům a zákazům. Dnes jsme vlastně udělili tyto plakety třem osobnostem, které právě v době totality dokázaly projevit svůj silný občanský postoj vůči tehdejšímu režimu a já osobně si toho nesmírně vážím. Plaketu s motivem Jana Palacha dostal od Plzeňského kraje hudebník a vydavatel samizdatových časopisů Miroslav Skalický, advokát Ludvík Reš, který hájil disidenty a po revoluci byl jedním ze zakladatelů Občanského fóra, a také Martin Svoboda, vydavatel a šiřitel samizdatů a petic na západě Čech. Miroslav Skalický se komunistům nelíbil vlastně jen proto, že měl dlouhé vlasy a měl rád takzvanou západní muziku. Zatýkali za cokoliv, za propagaci Ameriky třeba, a kvůli tomu jsem nedostal vízum do Ameriky, že jo? Za to, že jsme měli baráky, kde jsme dělali koncerty, přednášky a další věci, tak tam baráky bourali, vypalovali, zabavovali, znárodňovali. Potom za cokoliv, že se nabíjela západní kultura třeba, nebo že jsme nebyli spokojení, nebo s tím, co jsme mohli tady mít kmání, a že jsme si chtěli žít podle svýho, že jsme si chtěli žít svobodně, což jsme, myslím, i tak dělali, a to se jim nelíbilo samozřejmě. No. V 70. letech byl několik let vězněn a musel pracovat v dolech ve Zbuchu. Díky tomu, co jsme se seznámili s Vaškem Havlem, a který udělal takový humbung ve světě, tak nám ty cesty potom snížili, protože zjistili, že prostě je to blbost, za co nás vlastně zavírají, protože my jsme uspořádali přednášku v Přešticích a kvůli tomu jsme šli sedět na haldy měsíců a let. Že jo. V rámci akce STB, takzvané asanace, byl Miroslav Skalický donucen k emigraci a tak dodnes nemá v České republice ani nárok na důchod. Cítí proto, že pořád ještě pravda a láska nezvítězila nad lží a nenávistí. To pokračuje dál, já si vůbec nedělám žádný iluze, a pokud tady budou volby a na hradě bude znova bývalý estevák nebo komunista nebo udavač, tak nevidím žádnou naději, že to bude, je to lepší samozřejmě, nechodí se do kriminálu, ale lidi na to doplácejí pořád dál, no. Takže žádná sláva to zase tady tak není. Další z oceněných odvážných se do prvního konfliktu s totalitou dostal už ve třetí třídě, když napsal, že západ Čech osvobodila americká armáda. To byl ten diktát, že jo? No, to při tom diktátu jsem prostě napsal, že republiku neosvobodila rudá armáda, ale rudá a americká. No a byl z toho problém, který teda naštěstí potom nějak se podařilo těm pedagogům ututlat. Ale chvíli to řešili, no. Odpověděl jsem, že to je pravda, a jestli to vadí, že to tam je, ta pravda, takže to škrtnu. No a oni nevěděli, co se mnou, takže to pak radši nechali bejt. Absurdita totalitního režimu byla někdy skutečně neuvěřitelná a odvážní lidé byli opakovaně zatýkáni, šikanováni veřejnou bezpečností, a to i přesto, že sami tehdejší policisté vlastně ani nevěděli, jak je obvinit. Navíc mě v té době bylo 20 let, takže to bylo o to jednodušší, že jsem měl spíš pocit, že to je úplně normální. A hlavně to nebyly 50. let a byl to rok 88-89. Takže jediné, co nám ty policajti dělali, že nás odvezli do lesa a odjeli. Třetí z oceněných, Ludvík Reš, ze zdravotních důvodů ocenění osobně převzít nemohl. Bohužel to nemohl převzít, protože je vážně nemocen, je ochrnut na půl těla a nemluví, takže jsem to přebírala já. On samozřejmě rozumí všemu, vnímá, takže byl rád, tak jsem poděkovala. No. Současný hejtman osobnosti ocenil za jejich odvahu a odhodlání a přiznal, že sám neví, zda by byl v totalitě podobně statečný. V době sametové revoluce mu bylo jenom 6 let. Jak byla citována slova Jana Palacha, že člověk má bojovat proti tomu zlu, na které právě stačí, tak já si myslím, že o to větší respekt vůči těm osobnostem je, protože nevím, jsem přesvědčený o tom, že já bych dokázal být tak silně odvážně jako oni.